Ahoj, jsem hlásí doktor Rozen s dalším dílem ze hry Planet Crafter a budem dál terraformovat planetu. Já jsem se posunul, my teďka už máme floru hotovou a dělají se stromy. Už třetina stromů, už je fáze z třetiny dokončena, nebo se dokončuje, 1,4 řekněme už giga TI terraformace. Terraformační index, asi nebo co to je, jo, terraformační index. Takže to nám všechno stoupá, tady já jsem si udělal tady nějaký tady ubytování své, který je jenom dekorativní. A tohle to je nová mašinka, zajímavá mašinka, manipulace DNA. V podstatě se úplně nepochopil, jak to funguje, ale jestli to chápu dobře, tak tady máme jako recepty. To znamená, na základě toho, co chceme, potřebujeme prostě kůru, stromu, tree bark, což získáváme z těch modulů biodom, který to tam produkujou. Ty mám tři, někde tímhle směrem. A potřebujeme pak mutagen, což je bakterio, v podstatě se to vyrábí z bakterií a z těch řas a z vody a tak dále. To je zase vyrobeno v téhle srandě a v biolaboratoři. A pak potřebujete nějakou kitku. Nějaký semínko kitky, asi jedno jaký, protože vždycky z toho vznikne, ok, není jedno, tady odsaď, 150, 150, tady 125, takže vzniknou vám dvě, může vám vzniknout dvě 150ky, multiplikátory a jednak 125ky, no a to všechno nastrkáte sem, dáte research, ono to chvilku zkoumá a pak vám to vyplivne, tohle z toho. Jestli jsem to pochopil dobře, tohle to se dává jako na stromy, aby to podporovalo stromy, protože tohle to je jako flora a tohle jako stromy, tree seed, seed, akorát ještě nevím jako kam to dát, jestli se to dává do normálního toho vegetubu nebo nikam jinam, nevím, dejte když tak vědět, mám na to možná přijdu, než tohle video vyjde, ale má to jen 125 multiplikátor, tak možná, nevím, uvidíme. No to mají, tam ty kytky mají víc, ale možná je to čistě na stromy. Tak, co dál novýho? Novýho asi nic moc, mám větší batoh. A to je asi všechno. Velký batoh je docela dobrý, ten je fajn. Co to je, 4x, nebo 5x7, to je dobrý. Jo, tady nic novýho. Tady tak nějak nic moc. Dozvěděl jsem se, water filter máme novej. Allows to drink directly from lakes. Oh, OK. To mi umožní pít přímo z jezera. To je dobrý. Ajž, já úplně nepotřebuju. Zeolit. Našel jsem už, konečně. Myslím si, že on se začne tvořit až po určitý fázi terraformace. Že se nezačne tvořit okamžitě. Nebo že tady není od začátku hry. Protože jsem ho nenašel. A rozhodně na těch místech, kde jsem ho našel, jsem byl. Takže tam on začne vznikat asi až máte určitou fázi té terraformace, protože se začnou objevovat takové místa, na kterých on se vyskytuje. Pak další věc, tyhle ty drily, ty vrtáky, to jsem se dozvěděl díky vám v komentářích, se dají dávat i, nemusí těžit jenom železo, protože my tady máme jakože železo, ale ono toto těží i jiné věci než železo, že? Titán, kobalt a tak dále. Prostě ty základní věci, kromě hliníku. Ale může to těžit i hliník, když to dáte do biomu, kde se nachází volně hliník. Což je tamhle někde tímhle směrem ten biom. Tak tam mám umístěný ten vrták. Pak, co je další věc, taková, co jsem takovou jako díky tomu zjistil, jedna která raketu, máme novou nějakou raketu, na biomas rocket, pak máme seed spreader rocket, to jedno multiplikuje biomas, to druhý multiplikuje oxygen o 1000%, ale taky o 1000%. Já nevím, jestli to funguje jako, to by taky když tak dejte vědět, jestli se to sčítá, to znamená, jestli já čím víc těch raket vyšlu, tím jo, víc multiplikátorů. Protože já jsem to sledoval, jsem vyslal druhou na něco a přišlo mi, že se to neprojevilo. Tak nevím právě, nejsem si jistý. No, každopádně, počkej, já se tady nadechám ještě. Že se tady nadecháme vzduchu. Tady máme jeskyni. V tahle jeskyně, po tom, co vy máte určitou fázi té terraformace, tak roztaje ten led a můžete tam pak jít. Tak tady mám
tady mám vrták a to je prosím pěkně už druhý vrták, T2 vrták, tier 2. Tady ten první, to je ten druhý. A ten druhý je schopen v těle z těch jeskyních, kde se nachází to oscil, jak se to jmenuje? Osmium, tak je schopno těžit osmium. No já tady mám spousta jako jinýho bordelu, ale ten bordel, já ho tady většinou vyhazuju. Já ho nepotřebuju. Takže v těle z těch jeskyních, kde se nachází osmium, tak ten druhý vrták, ten první tady nefunguje, ten bude těžit dál železo. A pak zde máme takovýhle, ono v to, přes tu jeskyní se dostanete, tak vám roztaje ten led, tak jste v takovým siřečným údolíčku, tady se volně dá najít síra. Hele, síra, okay. Já jsem to tady vytěžil docela, zajímavý. Vždycky něco minu. No a tenhle vrták těží síru, takže tady máte i sírný nějaký políčka. Co je dobrý je, že tady jsem vyhodil mraky surovin a nemizí. Nemizí ani s ukončením hry a s načtením hry, to tady prostě zůstává, tak to je vtipný. Takže to je jedna věc. Druhá věc je, tady skrz tohle to sírný políčko, to je jeskyně, myslím, že? Tady jsem byl nebo nebyl? Tady jsem možná nebyl. Tady jsem rozhodně nebyl. Nebo byl? Možná z jiné strany, jo byl, z jiné strany jsem tady byl, ok. Ale zapomněl jsem tady zeolit, jo. On roste v takovýhle, jakoby, on se objeví šutr. Tam se objeví kořen a na tom se objeví zeolit, takhle vevnitř. Takže takhle vzniká zeolit. A to tady nebylo. Ne, počkej, to je ta původní stará jeskyně. A jo, to je ta stará jeskyně, tady jsem byl dávno. To je stará jeskyně. To je jedna z těch prvních jeskyní vůbec, kam se dostanete. Tady je spousta iridia. Ze začátku. Jo, jo, ona se tak trošku přeměnila. Takže zpátky sem. Tady, když projedeme dál. Za to sírný. Širný údolíčko. Já už teďka se mi začíná motat upřímně, co jsem už ukazoval ve videích a co jsem si jenom tak hrál, protože už je to fakt dlouho. Tady jsem to možná ukazoval, nebo neukazoval? Tady konec mapy. Tady není ono, ok, to je něco jiného, jsem myslel. Jo, tak tady je jenom konec mapy, ok, bum bum bum. Jo, tady další zeolit. A já se zkusím dostat. Já vím, kde to je jiný údolíčko, co chci ukázat, ale jo, ne, to já jsem úplně špatně, ježišmarja, to je směrem na západ, jeho západ, ok, to je úplně na, tam, tímhle směrem, ale tady se můžeme dostat taky k něčemu zajímavému. Já se tam proletím. Tady vlastně, když se dostaneme do téhle oblasti, což je, abyste měli představu, tak já jsem zhruba tímhle směrem, tady je někde to velký jezero, co mě zaplavilo. A tady se proletíme sem do téhle velké lodi. Tady se to zdá být jako konec mapy víceméně, ale není. A hlavně tady, když bychom koukali, když bychom přilétli z tohohle směru, tak po levé straně je jeskyně. Ta jeskyně je takový trošku bludiště částečně. Já jsem to víceméně už prohledal. Na většinu věcí, ale narazil jsem tady na něco zajímavého. Co vypadá jako vrata. Nebo jo, je to, nevypadá to jako, že by to bylo přírodně vytvořeno, vypadá to uměle vytvořená nějaká konstrukce, ale nedá se s tím nic dělat, není to nějak jako, nedá se to otevřít nebo tak, takže otázka je, jestli to je jenom nějaká jako blbá textura, nebo jestli to je do budoucna něco tajemného. Takže to je tady zajímavý. Tady jinak ta jeskyně, tady se dá najít spousta užitečných surovin. A většinu nebo snad všechno už jsem vytěžil, hlavně tady nezabloudit, že jo? Jako teďka právě, jsem zpátky. Tak. Tady, tudy ven. Tak, a ono, stačí se držet po jedné straně, že jo, podél zdi a vyjdete ven. No a když odsud jdeme dál, tak jednak narazíme na tenhle krásný satelit. Tady je spousta super věcí. Ty fazole nepotřebujeme, kyslík si vezmeme, vodu si vezmeme. Takže satelit má spoustu zajímavých věcí.
Tady je... Je tady ještě nějaká jeskyně? Myslím, že ne. Ale tady je takový údolíčko nádherný, velký. Bláho. Tady je jako relativně lehce nevyužitý. Občas se dá přes některé ty skály takhle jako krásně letět a občas některé jsou prázdný. Jo, jakože nemají danou pevnost. Ta struktura, ta věc, že prostě propadnete skrz texturu, no. Zapomněli dát nějakou pevnost tomu. Tak, tady máme další věci, paráda, to si vezmu. A to je tohle nic, upálená skála, no a tady se dá vlíct zase dovnitř, tak se půjdeme podívat dovnitř. Co tady najdeme? Ty kráso, tady jsou tři. Okej. Dobrý, já mám spoustu hliníků. Navíc teďka, když jsem přišel na to, že díky vám, že se dá těžit ten hliník, tak... dá se to rozložit? Dá se to rozložit. Oh, počkej, zatím se dá jít? Okej. Já tam nemůžu jít, ale protože mám to pryčic. Tak. Pozor, tady je jeskyně. Oh no. Jo, jestli by tohle přidali do té hry, že můžete být i podzemní, tak to by bylo fakt zajímavý. Jackpot. Tohle sem, kvarc mi dej. A hliník teda dáme do háje. Jo, počkej, já ho nechci vyhazovat, no to je jedno. Vezmem si hnojivo a osmium. Vezmem si další hnojivo. To jsou 300 kitky, co? Vezmem si tu 400 kitku. A to je asi všechno, co si vezmem. Dobrá, počkej, tak tohle dáme dovnitř. Musím rychle, pač. A jo, dva linky, protože mi dochází lehce kyslík. OK, to je zajímavý tohle. Tak. Iklas, 3040. Tamten byl 3055 mimochodem. Tohle je ještě starší. Udělám cokoliv, co bude nutné, abych vypadl z téhle planety. Musím kopat hluboko, abych našel suroviny, které potřebuji k postavení odpalovací platformy. Poslední dobou byly ty bouře méně časté. Musím najít velký kráter meteoru, abych postavil platformu na jeho dni. Abych byl chráněn před těmi větry. Magnetická pole téhle planety jsou naprosto šílená. Se zbláznila. Je to poprvé v mém životě, co něco takového vidím. Znovu musím opustit tento kryt. Doufám, že to zvládnu. OK, poslední kyslík náš. Dobrá, já si vezmu nějaký hliník asi tady a jdeme. Jdeme pryč, protože já už nemám kyslík a musím vypadnout do nějakého bezpečného. Co je tohle, počkej. Ne, to je vlastně ten východ, okej. Okay. Jsem myslel, že jsem našel něco special. Tady je zase zeolit. Já tam mám už nějaký natěžený na základně, takže dobrý. No a tady vznikla taková jako hezká... Takový hezký údolíčko, je tady voda nějaká, tráva je tu, takže jo, kvete tady hezký, pěkný je to. No, takže jako paráda, tak jo, to se mi... Je tady docela dost, nebo jako překvapuje mě ten rozsah té mapy, čekal jsem to relativně menší. Z prvních jako fází hry, když jsem to tak jako tady prohledával různě, jak jsem říkal, jo, je, to je malý tam. Ta mapa je, tady nic není, je, to je nuda a tak dále, tak dále. No a ono ne, no, ono je to docela jako rozsáhlý, docela velký, takže to mě mile překvapilo. Dají si tu fakt prohledávat věci. Tímhle směrem je ještě velký údolí. Tam ještě je spousta neprohledaného, tam to musím ještě projít. My můžeme se dostat skrz tohle to asi. Já potřebuji najít svoji nějakou chajdu. Abych se, tady to sirný políčko, a jak já už se dostanu přes tohle asi nahoru, k sobě do základny, máme kyslíku, máme dost, to je dobrý. Takže, tady je opravdu hodně co objevovat. Je fakt, že poslední dobou, nebo posledních pár hodin, co to hraju, tak si spíš tak nějak jako snažím prozkoumávat to okolí.
a lítám kolem, než že bych se jako snažil stavět víc, nebo jo, produkovat nějaký ty věci a zrychloval tu terraformaci, prostě mě víc baví tak nějak to, ten průzkum toho okolí, no, to je docela dobře udělaný na to, v jaký, řekněme, raný fázi všechno je, tak se tady dá docela dost jako nacházet a objevovat. Tak já potřebuji někam strčit, ale ještě ten, jo, tady máme ten druhý kvarc. Dobrý, no a kam dám to spousta hliníků, tyjo, to fakt netuším. Tady dáme nějaký ty kitky, abych mohl postavit další ty gene, ty vegetuby. Ok, postavíme nějaký vegetuby. Já mám jenom trojkový, co? Já nemám čtyřkový vegetube. Ok, tak postavíme trojkový vegetuby. Postavíme tři vegetuby. No čtyři, postavíme čtyři. Co, ať nežeru. Čtyři. Dobře, co s těma kitkama? Ono je lepší třeba na kyslík je stavět tohle, že jo? To je mnohem efektivnější, to máte 325 za vteřinu a tady máte 13 za vteřinu. Ono se to multiplikuje tou kitkou, takže jako stejně z toho vzniká nějakých 50 nebo něco, ale tak když tady potřebujete super aloje a hnojivo, takže to o to dražší, tady jsou relativně základní suroviny. Dobrá, tak postavíme tohle, 4 postavíme, jo, 4 by mohl jít. Tak 4, potřebujeme 8 silikonů a 4 magnézia. 8 silikonů. Mám zase nějaký našetřený suroviny, 4 magnézia a 4 vody a 4 tyhle kytky. Tak, 4 vody najdeme tady, boom. Postavíme to na naší tady našem obvyklém místě, tady jich mám spousta už. Škoda, že tady jde stavit na těch platformách, to je takový. Jo, tady mám gas extraktor konečně už. To jsem ještě asi neukazoval, tady dáme tu velkou kytku. Posuneme se sem asi, tady mi se to líbí, tady to rozšiřovat, tady je taková rovnější půda. Musím říct, že ta hra výrazně víc, když ji hraju sám, já mám ještě jednu kytku, ok, tak ještě jednu postavím. Když ji hraju sám, tak se neseká, tak mám, nebo lehce dropujou framey, ale to jsou jednotky frameů. Ale když ji natáčím, tak ty dropy těch frameů jsou výraznější, nevím čím to je, jako přece jenom u jiných her takhle výrazný rozdíly nejsou, tak mě zajímalo v rámci tohodle, proč zrovna tady, jo. No a potřebujeme kyslík udělat nějaký, vodu ještě získat, tady si vezmu ještě jednu vodu, tak a uděláme si kyslík. Tady je gas extraktor, takže ten nám produkuje ten methane cartridge a nebo tu methane cartridge a plus i občas se tam objeví ta kyslíková kapsle. Kde mám methane cartridge, tady mám nějaký už našetřený, takže to, tady jsou ty bakterie sample, ty nám vytvářejí ty mutageny pomocí ještě toho ty methane cartridge a síry, takže všechno se dá, všechno je nekonečný, v podstatě voda, řasa je nekonečná, methane cartridge je nekonečný a síra už je taky nekonečná díky tomu vrtáku teda. Pak zde můžeme vytvářet ten pulsar quartz, který já úplně nevím přesně k čemu funguje, ještě k tomu nemám žádný. A obdržel jsem novou zprávu, oh shy, tak se půjdeme podívat. DNA manipulátor k výrobě slouží, ale pak jako nevím k čemu dalšímu. Nevím. Ještě musím vymyslet, co s tím, možná to zkusíme, uvidíme, jestli to něco udělá. Přečtem si zprávu a zkusíme, já si to zatím vezmu, abych na to nezapomněl, a zkusíme jít do té lodi tamhle, tak zprávu, kde máme, počkej, kolik máme energie mimochodem ještě? 32 jenom, já potřebuji nový reaktor do prčic. A jsem k něčemu už blízko k odemknutí, tady mi zbývají poslední dvě věci, 3 spreader, 79,5 GTI a já mám 1,6, tak to jsem daleko, ok. Poslední věc je tady 7,5 ppm a já mám 560, já mám 0,5 ppm. To je paráda. Tady mi zbývá taky poslední věc, 750 mikro K, je to mikro? Asi je to mikro. Mikro Kelvin, to je blbost, nevím. Ale ty jednotky jsou tady pro mě. Španělská vesnice, takže to nebudu řešit. 700 ppm, já mám 466, to je dobrý, tady jsme blízko, teplo za chvilku bude. A pressure, tlak mám úplně už všechno odemknutý. Tak super, takže musím se hlavně zaměřit na kyslík. Kyslík je špatný. Jediné, co fakt přidává velké množství kyslíků, jsou ty flower spreadery.
jsou ty algae generátory, ale hlavně jsou ty biodomy. To je 1450, takže biodomy asi začnu stavět. Jo, víc těch biodomů postavím, já mám 3 zatím. Tak, zpráva. Boom. From Riley. Zašifrováno. Použijí ore extraktory na rozdílné oblasti, aby si extrahoval specifické materiály. Pozdě, už mi to řekli v komentářích na YouTube. rakety jsou opravdu důležité a boostujou generování. Jo, tak já si myslím, že ono se to sčítá asi ty multiplikátory. Food level low, já jsem se ne... Hele, postavíme raketu ještě, odpálíme raketu a budeme sledovat jídlo tady. Vezmeme si nějaký houby a ty kef, tak. Pojďme se podívat, co potřebujeme na raketu. Odpálíme raketu na kyslík. Chci vidět, jestli to pohne nějak s kyslíkem. Oxygen multiplier. Heat, pressure, biomass, oxygen. Tak, potřebujeme motor. Wow. Ne, jestli potřebuji 3 bar, já ho mám někde pryč, ale kurňa. OK. Jasně, motor to vím. 2 super aloje, bakteria sample, mutagen a 3 bark. OK, 2 super aloje, motor, mám tady 3 bark, prosím, yes, děkuju. Tady mám i mutagen, ale ten, já jsem to měl nechaný, že bych dělal tohle na ten recept, ale no, to je jedno, pak si proto zajdu někdy. Nebo já to roznou, ne, já stejně musím do toho, stejně musím sem, takže vyrobíme si vlastní mutagen, nebo jestli tady mám vyrobený, tam ten tam nechám. Potřebuji ten bakteria sample. Bakteria sample jeden a mutagen teda musíme vyrobit. Mutagen potřebujeme, bakteria sample, methane a sulfur. Methane, bakteria sulfur, boom. Dej to sem, dobrý, máme hotovo a můžeme jít na raketu. Tak, pojďme se podívat ještě, ale než půjdeme. Na kyslík. Oxygen je 576 ppb a je to 85268 ppq za sekundu. 85268. Byla toto správná? Byla toto správná. Velká kytka tam je. Tak, já to odpálím. A pojďme se podívat, já nevím, kdy se to aktivuje. A ono se to aktivuje okamžitě, když zmáčknete to tlačítko. Už je tam 170, 536. Takže to skutečně se sčítají. Já myslím, že to vždycky je na jedno použití, ta raketa. Ne. Můžete jich vyslat, kolik chcete asi. Víceméně. OK. Takže já budu vysílat dál ty rakety. Ono se bude multiplikovat brutálně. Super. Je vždycky pěkný, jak se na chvíli změní to podnebí na té planetě, když vyšlete tu raketu. Tak, a my se půjdeme podívat ještě do té lodě, protože já mám ten kvarc, který by měl obsahovat jako obrovské množství energie. Já nevím, k čemu jako slouží, jenom jestli asi ke stavbě nebo něco. Ale tady je taková mašina. Já nevím, k čemu to slouží, ta mašina. To mi když tak řekněte v komentářích. Tohle to, Open Fusion Reactor, když to tam dáme, tak se nic nestane, protože to tam nejde. Jo, jako co tady, k čemu to je Open Fusion Reactor? To jsem nepochopil. Možná ještě nemám tu surovinu na to tam dát. Možná ještě něco mi zbývá. Možná je to napsané tady, já jsem si to nepřečetl. 3021 rok mimochodem, to je 37 let zpátky. Wow. Toto ráno, už jsme 17. den naší vesmírné cesty na Stigmar. Loď nevysvětlitelně vystoupila z hyperprostorové rychlosti. To už je několikátá loď, která takhle vystoupila tady v okolí planety. Navigační nástroje se zbláznily a všechna lodní energie se vypnula, jako kdyby byla vysátá něčím jako zvnějšku.
pokusíme se o pohotovostní nebo jako nouzové přistání na této nehlášené nebo nezaznamenané planetě. Nejsem si jistý, co zde najdeme. Zdá se, že na povrchu zuří ohromné bouře. Doufám, že to zvládneme, že to dokážeme. No, to je, má pro tebe špatnou zprávu, o 37 let později asi ne, no kámo. Ale tohle nevím, ty bláho. Jestli tam nemají být nějaký ty tyče? Uranium, možná ta uranová tyč. To je zdroj energie pro ty moje reaktory. Ještě zkusíme tohle a jinak si nechám poradit klidně. Jestli do téhle hry někdy přidají nějaký jako nepřátelé a nebezpečí, který vás bude ohrožovat, tak to bude docela slušný horor. Ne, to tam taky nejde. OK, tak nevím. Dobrá, tak to jsem ztracen zatím. Možná to ještě nemám, uvidíme. Třeba se nechme překvapit. Pokud to ještě nemám, takhle. Pokud to ještě nemám, tak mi to neříkejte. Ale pokud už to mám, tak mi to řekněte. Protože třeba tu zprávu, co by teďka přišla, že můžu použít ty vrtáky, tak ta si myslím přichází relativně pozdě. I když na druhou stranu vás to nutí jít dál a dál a zkoumat dál a dál a objevovat nové a nové věci. Takže na druhou stranu je to v tomhle dobrý. No, tak my jsme postoupili o nějakých zase 12%, asi zhruba 13%, takže už máme skoro polovinu terraformace, co se stromu týče, za sebou. Tohle stoupá, já budu vysílat další rakety, primárně asi na kyslík, toho potřeba nejvíc, to je potřeba nejvíc kyslík, teplo a biomasu nejspíš, co? Rozhodně kyslík, rozhodně teplo, tlak nepotřebujeme, no a biomasu. Biomasu budeme potřebovat, takže to, já musím postavit nový reaktor, já nemám uranium, sakra. Zkusíme vytěžit, já potřebuji postavit ten vrták a zkusím ho. Já vím o jeskyni, kde se těžilo, takže to zkusím tam. A ještě tam je nějaký naleziště, takže to zkusím postavit tam. No, ale jinak to bude všechno, maximálně si zavolám raketu nějakou při nejhorším. Z dnešního videa to bude všechno, já vám tak děkuju za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Planet Crafter. Mnoha tajemství jsme odhalili, mnoha ještě zbývají a na ty se zase podíváme a budeme odhalovat v příští epizodě. Já vám tak děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video a uvidíme se zase někdy příště. Tak čau.